Podnikatelská platforma Helas Budujeme hrdé Česko od roku 1997 podporuje, propojuje, oceňuje firmy v rámci celé České republiky. Spustili jsme e-platformu jako virtuální nástroj propojení a rozvoje biznisu českých společností, korporací a každého, kdo chce jít dál. Zapojte se do podnikatelské e-platformy Helas a využijte nové inspirativní cesty k rozvíjení vztahů, biznisu a novinek.